Drazí přátelé, vítám vás srdečně na 36. hovorech na pravici. Jsem rád, že se nás tu sešlo tolik a jen dodám, že naše odvodová komise to považuje za projev vašeho příkladného uvědomělého přístupu k obraně výdobytků liberální demokracie. Takže dříve, než přistoupíme k vašemu měření, vážení a zařazení k jednotlivým bojovým úkolům, tak si dovolím trochu zrekapitulovat naše dosavadní dostácké manévry. Jistou formu zákopové války tu již vedeme od doby vzniku naší iniciativy, od roku 2007. V našem manifestu z téhož roku, který by asi dnes snesl nějaké dílčí úpravy, ale který jako jeden z mála tehdejších textů vystihl nebezpečí, jimž budeme v blízké době čelit, ani si to většina lidí třeba názorově blízkých, byť i jen vzdáleně uvědomovala, jsme jasně poukázali na to, jak noví totalitáři pod ušlechtilými záminkami otevřenosti a rozmanitosti, tolerance, plurality, jak zaútočí na naši státnost, národní svébytnost, naše duchovní a kulturní tradice, na manželství, na rodinu, na integritu člověka jako takového. Před těmi 17 lety jsme si připadali trochu jako hlas volajícího na poušti. A dnes už o oprávněnosti našich tehdejších obav zde v tomto sále asi pochybuje málo kdo. Mezitím však došlo k tomu, že jsme přišli o mnoha území a že i v těch bitvách, které dosud vedeme, občas schází lidských sil i munice. A nemalá část těch dnešních politických elit našeho státu za pomoci státního aparátu, ale i soukromého sektoru, korporací, nevládek, dělá všechno pro to, abychom ta ztracená území už nezískali zpět. A já tyto válečnické termíny nepoužívám bezdůvodně. Ten liberální progresivismus, vůči kterému jsme se vlastně vymezili už v tom roce 2007, je ze své podstaty militantní. A přirozeně útočí na vše, co si vyhodnotil jako bigotně konzervativní, dobově překonané, jako reakční. Ten pokrokářský liberál nesloží zbraně do té doby, než budou všichni smýšlet o pluralitě a toleranci jako on, tedy konformně, monolitně. Většina společnosti vlastně neměla s touto válečnou terminologií problém ani během covidiády, kdy se to taky hemžilo výrazy jako bojujeme s neviditelným nepřítelem, zdravotnický personál, to byla bílá armáda, která stála v té přední bojové linii. No a když ta naše bdělost začala trochu ochabovat, tak ten neviditelný nepřítel byl nahrazen viditelný. A od té doby se suneme krok za krokem vstříc válce, níž už nepůjde jen v uvozovkách o hodnoty či naše zdraví, ale o holý životy. A jedním ze symptomů této plíživé přípravy na nejhorší je i nedávno vyslaný pokusný balónek zjišťující nálady ve společnosti ohledně připravenosti či ochoty vrátit se k nějaké formě povinné vojenské služby. A to je, jak všichni dobře z pozvánky víte, téma dnešních hovorů na pravici. Nějaká širší společenská debata se o tomto podnětu z vrchu, nevzešlého od náčelníka generálního štábu řekl, sekundovaného jiným generálem toho času, prezidentem České republiky, bohužel nevede. A tak to vnímáme jako naší občanskou povinnost jí bez větších okolků otevřít.
Jsem velice rád, že se tohoto nelehkého úkolu ochotně ujali, aniž bychom předem znali jejich názor na danou věc, naši dnešní hosté. Já vám je představím v pořadí, jak budou hovořit. Že do třetice generál, i když v záloze, Andor Šándor, vítejte. Dobrý službě. Paní senátorka Daniela Kovářová, jinak též normální Daniela. Šéfredaktor měsíčníku To, Martin Stoniš. A host, nehost, protože předseda pořádající akce Dost, Petr Bahník. Každý z nich teď dostane svých 15 minut k prezentaci vlastního stanoviska. Po jejich příspěvcích bude probíhat do 8. hodiny, kdy budeme muset tyto prostory opustit, moderovaná diskuze. Po mnoha předchozích zkušenostech se ukazuje, že ty nejprecizněji sformulované dotazy bývají v písemné podobě, takže vás prosím, abyste v případě, že budete chtít potom položit někomu z našich hostů dotaz, tak abyste je napsali na papírek a předali kolegovi Františkovi Červenkovi, který je tady teď stojí s tím mobilem vepředu, ale jinak bude tam sedět vzadu. Je to tak, Františku? U něj taky naleznete krabičku pro na případné finanční dary na pokrytí pronájmu sálu, protože to víte, válčit se nedá zadarmo. No a nyní již prosím o první příspěvek pana generála Šándora. Dámy a pánové, než se musím omluvit, ale v úterý nejezděte tramvají. Minulé úterý jsem jel tramvají zahajovat nějakou konferenci v parlamentu, rozbila se. Teďkem jel zase tramvají, zase se rozbila. Moc se omlouvám, že jste na mě museli čekat, já nenávidím chodit někam pozdě. A nenávidím lidi, co chodí pozdě. Ale takže přijměte prosím omluvu. Přiznám se, že z toho, co pan Semin říkal, nevím, jestli bude úplně uspokojující pro člověka, který strávil, nebo od člověka, který strávil 30 let v armádě, jeho postoj k branné povinnosti, k mobilizaci a takový. Ale já jsem nikdy nebyl populista, nikdy jsem neříkal to, co chtěli druzí slyšet, takže vezměte to, co vám teď řeknu, jako můj osobní názor, který je podepřen jednak nějakou životní zkušeností a samozřejmě tou nešťastnou politikou, která nás do konfliktu nebezpečně tlačí. Chtěl bych upozornit, a ono to nějak bylo v té pozvánce, vy jste to trošku upřesnil, když jste mluvil, jako branná povinnost u nás nikdy nebyla zrušena. Branná povinnost podle zákona platí pro muže a ženy od 18 do 60 let, takže tohle je bez diskuze. A co bylo zrušeno? Byla zrušena základní vojenská služba. A povinná. Ta byla zrušena v roce 2005 s tím, že ty hlavní dva důvody, jeden jsem považoval za naprosto legitimní a ten druhý za naprosto neuvěřitelný, byly následující. První asi, že jsme se stali členskou zemí Severoatlantické aliance, nemá cenu tady asi rozebírat, jestli rozšíření NATO na východ přineslo větší stabilitu do Evropy nebo ne. Myslím, že na to si umí každý odpovědět sám, byť já jsem zastánce minimálně rozšíření o nás, to zase si řekněme na rovinu. Ale ten druhý argument nebo důvod byl strašidelný a to byl fakt, že vláda sociální demokracie, tehdy Špidly, přijala prostě fakt, že mladí muži a ženy nejsou ochotní bránit tuto zem, když se nad tím zamyslíte a nedíváte se na Ukrajinu, tak si říkáte, jak je to možné, že mladí muži a hlavně muži nejsou ochotní bránit svoje ženy, svoje děti. Já bych si nikdy neuměl představit, že když mám bránit tuto zem, že budu bránit Fialu nebo Rakušana, ale pro mě je bránit tuto zem je moje rodina,
moje žena, děti, můj majetek a taky kus té historie, kterou jsme od našich předků dostali. Tak tento argument jsme si přijali jako za fakt, že to je vlastně jediná možnost, jak z toho vyjít, že zavedeme profesionální armádu. Ale aby se to jako úplně nepletlo, tak jsme ještě si přijali druhý argument, že také nejsou fit naši mladí muži a ženy bránit tuto zem. Já často na různých přednáškách jsem slýchával, jste proto, aby se obnovila základní vojenská služba. Já jsem říkal, přijde mi to nereálné, budu o tom mluvit. A většinou ženy, když se hlasovalo, tak byly pro. Já říkám, a proč? No, aby ty parchanty někdo naučil stlát postele, ale to přece o tom není. Armáda přece učí jednu jedinou věc, a to je zabíjet. Všechno ostatní by ti hoši si do té armády měli přinést z rodiny, ale to je už tak jako symptomatické, a nechci utíkat od tématu v naší zemi, že máme takovou tendenci přesouvat odpovědnost z věcí, za kterých my odpovídáme, na někoho jiného. Z rodiny na školu, ze školy já nevím kam. A dostali jsme se do situace, že holt vlastenectví je velmi pejorativně vnímané slovo. Já často, když jsem dělal nějakou práci pro někoho, tak jsem se vyhýbal slovu, jako děláme to pro tuhle zem, aby náhodou si někdo řekl, takhle s tímhle blbcem to dělat nebudeme, protože nám to zkazí. A to je prostě realita. Profesionální armádu jsme si stanovili na číslo 27 707 vojáků, které jsme nikdy nedosáhli, to číslo, a stanovili jsme si, že budeme mít 5000 aktivních záloh, to jsme číslo taky nikdy nedosáhli. Teď jsme si to číslo navýšili o neuvěřitelných 3000 a 5000 záloh a nejsem si jist, že toho jsme schopni dosáhnout. Je tady paradox, armáda České republiky požívá poměrně dobré jméno ve společnosti, ale je zvláštní, že se to neodráží v tom, že by lidé chtěli jít do armády sloužit. A to je jedno, jestli v dobách ekonomické konjunktury, kdy to bývá pro bezpečnostní sbory vždycky nepříjemné, anebo když je nějaký ekonomický problém. U nás je to prostě jedno. U nás tento fakt vůbec na to, aby lidi šli do armády, nemá žádný. Já bych jenom pro orientaci dal takový příklad. Já jsem začínal ještě za Československé lidové armády, kdy Československá armáda měla 10 pozemních divizí, 5 tankových, 5 motostřeleckých a 1 dělostřeleckou divizi a měla 1 leteckou armádu o 2 divizích, 1 armádu PVO o 2 divizích a řadu různých ještě jednotek a mobilizovala dalších 5 divizí. Současná armáda, ano, byli jsme ještě ze Slovenskem, současná armáda má 2 brigády, ještě systémem velmi špatně postaveným, kdy tvůrci tohoto, a nechci být příliš podrobný, aby to někoho nenudilo nebo tomu nerozuměl, kdy máme brigádní systém z pluky. Jo. To je unikum, to nemývá nikdo takto hloupě uděláno. Buď je to plukovní systém a divizní, anebo jsou jako brigády a pak nejsou pluky. Ale také to my máme, převzali jsme americký způsob, kdy jsou dělostřelci, ženisti, chemici jaksi organizováni v těch plucích a přitom ty brigády v případě nasazení v rámci operace Aliance jedna jde do Polska a druhá jde do Německa. Co teda ty ostatní? A k tomu, a to si asi ani nebudem povídat, ty naše zajímavé letadla F-35. My jsme v mírovém stavu udělali 2 brigády a od samého začátku jsme věděli, že je to málo. To je zase další typická česká věc, že když něco uděláme a víme, že to je málo, tak si už stejně nic neuděláme, protože to jsme takhle rozhodli a my jsme 30 tanků. A teď nevím, kolik máme, asi 15 těch německých Leopardů, což je o trochu lepší než ty ruský modernizovaný 72, ale prý koupíme modernizované 2 A8. Ta debata o obnovení základní vojenské služby mně přijde jako debata konjunkturální, aniž by se kdokoliv z politiků vyjádřil, jak to teda uděláme. My jsme
po zásadní redukci armády České republiky, co mohli, to jsme prodali, co mohli, to jsme rozkulačili. Takže i kdybychom dneska se rozhodli, že si uděláme částečnou nebo jakoukoliv povinnou základní vojenskou službu, tak můžu všechny mladé muže především ujistit, že stejně se nemusí bát, neboť stejně nemáme žádná kasárna, ve kterých bydleli. Nerad bych, aby to vypadalo, jako když se Albion připravoval na vylodění Hitlera, kdy mladí Britové pochodovali z košťaty, ale opravdu z košťaty, protože nebyly žádné zbraně. A tak je to i u nás. Jinými slovy, když už hovoříme o takovém kroku, jako je obnova základní vojenské služby, tak to děláme s nějakým cílem, asi někoho odstrašit. Předpokládám, že nechtějí odstrašit vlastní voliče, ale někoho odstrašit. A pak teda musíme být důvěryhodní. Musíme být důvěryhodní v tom, co teda budeme dělat. Mně to přijde od té politické garnitury velmi, velmi, já si používat tvrdá slova, přijde mi to velmi nepěkné, když věc jako znovu zavedení základní vojenské služby nechají na tom generálu Řehkovi. Já nevím, jestli ten úkol na sebe přijal dobrovolně, anebo jestli byl do toho natlačen, ale všimněte si, že z těch politiků o tom skoro nikdo nemluví. Protože vědí, že jsou teďka evropské volby, a kdo půjde s volbám do voleb, byť tam ta témata budou jiná, ale kdo půjde s takýmto tématem obnovení základní vojenské služby, tak žádný volby v Česku vyhrát prostě nemůže. To je prostě nemožné. Zároveň máme tady, já o tom mluvím schválně, základní debatu o tom, jak bude vypadat bezpečnostní architektura České republiky, a ta je jenom, nebo celé Evropy, ta je jenom na správné odpovědi na jednu otázku. Je Rus imperialista, který chce dobít Berlín, nebo jak za napoleonských válek triumfálně vjet do Paříže, anebo je to stát, který se cítí rozšiřováním aliance na východ existenční nejistotě a je ochoten riskovat cokoliv, včetně té obrané evropské architektury, a napadne nespravedlivě a nezákonně Ukrajinu. Tahle debata by se tu měla vést, protože je po mém názoru, jak se říká v Česku, kruciální. Je naprosto zásadní. Je paradoxem, že jsou politici, kteří umí jasně říct, že Rus je hrozný břídil, že bojuje velmi špatně, že je to prostě hrůza, a přitom si neuvědomují, že nejsou schopni zaplať pán Bůh dobít Charkov, který leží 20 kilometrů od ruské hranice a je většinově rusky mluvící. Tak v tom je nějaký paradox. Tak buď to jsou břídilové, anebo jsou co? A máme politiky, kteří prostě říkají, že to, co říká ruský prezident, není pravda, že je potřeba mu nevěřit, tak ono je to samozřejmě složité jim věřit po tom, co udělali 24. února 2022, ale na druhou stranu nic pro ta tvrzení, že chtějí dobít Polsko, Pobaltí, nic pro ta tvrzení neukazuje. Když si vezmete, tak do roku 2014 jsme tu, a já prosím tady nehájím Rusa, vůbec ne, já to se snažím jenom, prosím, ještě by, no tak to stihnu. Nebojte. Já jsem jak ty tramvaj. Já se snažím jenom říct, jak to vnímám. Do roku 2014 jsme neslyšeli jediný požadavek na návrat Krymu, neslyšeli jsme žádný požadavek, aby se vrátilo Pobaltí do Ruska, aby se vrátil Kyrgyzstán nebo Arménie. Nic takového jsme tu neměli. A slyšeli jsme, nebo kdo chtěl si to mohl přečíst, že v té zpravodajské informaci nebo v tom zpravodajském souhrnu, kterou předložili Američané svému senátu, tak oni říkají, že Rusko nevykazuje žádný zájem, že by chtělo bojovat s aliancí.
Tak jak to potom teda vlastně celé je, když premiér Fiala řekne, že tomu teda nevěří, tak logicky, když tomu předseda vlády nevěří, nevěří Rusům, tak proč nic neděláme? Proč neděláme žádná opatření, abychom se připravili na možný konflikt, který vychází z přesvědčení vlády, že teda Rusko má dobývačné tendence a chce dobít prostor střední Evropy. Chtěl bych říct, že bychom měli být připraveni, obzvlášť v této politické situaci, kdy ta míra eskalace k tomu konfliktu je nespochybnitelná, v souladu s tím, že žádný konflikt nevyhrávají mírové armády. Mírové armády většinou bývají v začátku konfliktu zásadně opotřebeny a vlastně ty mobilizované jednotky ten konflikt buď úplně prohrají, nebo vyhrají. Kdybychom my chtěli mobilizovat, tak si to neumím představit, jak bychom to vůbec dělali, protože všechny ty instituce, které k mobilizaci sloužily, ty prostě nejsou. My nemáme seznamy. My, když jsme udělali jedno cvičení, když jsme mobilizovali 2000 vojáků asi před 5 lety, tak jsme se tím chválili asi 3 roky, jak je to dobré. Za mě se mobilizovala jednou za rok třeba celá divize, což bylo téměř 20 000 vojáků. Dnešní systém ani tu mobilizaci vůbec vlastně ani neumožňuje. Já o tom schválně mluvím proto, aby to, co říkáme na té politické úrovni, se podtrhlo v tom, co děláme. Pokud nebudeme dělat to, co říkáme, tak pro každého našeho protivníka nejsme odstrašením. On to brzy pozná, že vlastně říkáme jenom taková hesla, která v zásadě nemají žádnou praktickou náplň a v tu chvíli to není žádné odstrašení. Já jsem zásadně proti tomu říkat, že malé Česko a malá česká armáda nemůžou nic. Já si myslím, že ochota ukázat, že jsme připraveni se bránit, je svým deterentem a každý pravděpodobný protivník si to rozmyslí. On třeba bude vědět, že nás porazí, ale bude ho to hodně stát. A to já zase v tomhle státě ani v tomhle politickém vedení nevidím. Poslední věc. Vyzbrojování armády odpovídá přesně tomu, jak my s tou armádou zamýšlíme. My si koupíme, a já nechci být laciný populista, letadla F-35, která skutečně z hlediska použití armády nepotřebujeme. Nechci dávat na jednu úroveň vnitřní bezpečnost a vybavení armády, ale my jsme schopni vybavit policii, hasičský záchranný sbor, těmi prostředky, které potřebujeme v každodenním životě a klidně tady jsme ochotni udělat takto velkou akvizici, protože řekneme, vojáci to chtějí, vojákům se to líbí. Já bych taky chtěl lítat F-35 radši než nějakým Albatrosem, ale to přece není koníček, stát kupuje zbraně, aby je svěřil armádě, která nás s nimi má chránit. Doufám, že jsem to stihl v čase. Jo, tak jo. Tak děkuji za pozornost. Já moc děkuju, pane generále, tak předně se teda omlouvám za to moje fopa s tím, co jsem to řekl. Já nevím, ale jsem mohl aspoň nějak... No ne, jasně, ale já jsem řekl, že jste v záloze, ale mě to jako mrzí, že nejste aspoň v záloze. Byl bych o 6 let mladší, dobře. Jinak jsem teda pochopil, ale říkám, teď ještě diskuze k tomuto příspěvku bude až po přednesení i těch ostatních. Já jsem si z toho odnesl ten záběr, že se teda více méně jedná víc o plácnutí do vody, než o něco reálného, že by opravdu vznikal někde nějaký realistický plán na to, jak nás dostat do těch už neexistujících kasáren. Ale já tady chci potrhnout jednu větu, kterou jste řekl, a to je ta ochota bránit tuto zem. Já vám můžu tady
odpřísáhnout, jak to normálně nedělám, přesně s touhle motivací vznikala akce DOS. Bránit naši zem. A já tady potřebuji to naši zem. Protože my jsme teda nevznikli proto, abychom třeba hájili cizí zájmy, nebo nějaké mezinárodní, nadnárodní organizace, ale tuto zem všemi možnými prostředky, které si to ta zem, naše historie, naši předci, naše a tak dále zaslouží. Dosavadní působení paní senátorky Kovářové v Senátu já osobně považuji za opravdové okysličení naší politiky, kdy se i Senát jejím přičinění může pyšnit i občas nějakým tím liberálním skalpem, třeba, já nevím, Istanbulská úmluva. A tak nebylo vůbec těžké vybrat si mezi senátory osobu, která okysličí i tu naší dnešní debatu. Paní senátorko, máte slovo. Jsem žena a matka. Naštěstí vůbec nevím, co je to rota, divize a kolik má lidí, takže jsem úplně klidná a nejsem vyděšená, v jakém strašném stavu je naše vojsko. Všichni chceme žít v jistotě a bezpečí. Jistota a bezpečí jsou dneska velmi moderní pojmy, dokonce natolik, že se operuje tím, že je třeba, aby i děti dospívající a dospělí žili v bezpečí doma, v práci a ve škole. Takže je vlastně nebezpečné jim dávat úkoly, pokyny a trvat na jejich splnění, protože je dostanete do stavu stresu a nepohody a vyhodí spíš vás z práce a vás ze školy, protože dítě má být v bezpečí. No ale jistota neexistuje. Společnost i ta česká neustále postupuje bezpečnostní rizika a hrozby. Nejrůznějšího typu. Konec konců jako všechny společnosti. Některá rizika jsou virtuální, v rovině spíš pravděpodobnostní a vzdálená. Ale jejich naplnění může proběhnout zítra nebo nikdy, a nebo možná někdy v nejbližších 100 letech. No a pak jsou bezpečnostní hrozby a rizika, která jsou součástí našeho každodenního života. A jejich výskyt je statisticky zdokumentovaný a dříve nebo později nastanou i ve vašem životě, i v našem. Jsou to průmyslové havárie, velká dopravní neštěstí, požáry, přírodní pohromy, organizovaný zločin, terorismus, ba i násilná pouliční kriminalita. Tyto jevy nás obklopují zblízka. Každý den čteme o nich, odehrávají se venku na ulici a pro nás v představitelných vzdálenostech vlastně nám někdy dýchají i na krk. Někomu z vás se možná celý život vyhýbali. Jiným z vás se už přihodili a některým i opakovaně. Mnoho z nás vidělo na vlastní oči umírání, velké neštěstí, těžce zraněné, zmrzačené. Naše společnost si ovšem v posledních 20-30 letech zvykla všechno tohle neštěstí odsouvat někam dozadu. Někam za horizont našeho běžného vnímání. Takže většina z nás, možná ne většina z nás, kteří jsme v této místnosti, ale obecně většina z českých občanů není vůbec na taková neštěstí, takové strašné události, vůbec na to nejsme připraveni. A většina z nás nemá ani dostatečné znalosti, ani dovednosti, jak se v takových kritických chvílích chovat, aby ty tragické dopady takových událostí, jak jsme si řekli, statisticky reálných, byly co nejmenší. Konec konců včera, nebo kdy Nejvyšší kontrolní úřad zveřejnil ve své výroční zprávě přesně toto hodnocení a já, když jsem se minulý týden připravovala, jsem nemohla vědět, že to tak krásně dopadne a sejde se to. Proto je podle mého ženského pohledu
naprosto jednoznačné, že by se na školy všech stupňů a možná i do velkých profesí, do velkých zaměstnání, na pracoviště, do mediálního prostoru, měly navrátit komplexní systémy trvalé přípravy obyvatel na řešení takových reálných a velmi představitelných rizik, protože ani na ně nejsme připraveni. Rozhodně není neopodstatněné tvrdit, že cosi připomínající branou výchovu, kurzy první pomoci, metodiku postupu a chování v modelových kritických situacích by snad mělo podněcovat psychózu veřejnosti. Naopak, veřejnost by určitě byla klidnější, kdyby věděla, že umí patřičně reagovat a nebyla, by se chovala jako hejno splašených kuřat, když se liška objevují v kurníku. Umím si docela dobře představit několika denní, možná týdenní, nevím, kurzy, možná povinné, z prvky sebeobrany. Ba dokonce si dovedu představit i něco jako závěrečné přezkoušení. Třeba při nabití plnoletosti. Plnoletost je v mnoha kulturách iniciačním okamžikem. Jaký iniciační okamžik máme dnes my? Tu maturitu? Obdržení občanského průkazu? Ovšem to, co dnes zaznívá od veřejných činitelů, tedy znovu obnovení všeobecné branné povinnosti, je podle mého něco jiného. Přiznejme si, pan generál to konec konců řekl, že jsme v situaci, kdy naše armáda, nebo obecně i všechny branné složky, nejsou primárně určeny k ochraně území České republiky, a už vůbec ne jejich obyvatel, ale k expedičním zásahům všude možně po světě, a my to každého čtvrt roku v tom Senátě schvalujeme, podle toho, jak to odpovídá mocenským zájmům zemí. Kterých zemí? A je velkou otázkou, nakolik se tyto zájmy kryjí se zájmem české veřejnosti a s národními zájmy. Zatím nevíme ani, k čemu by zavedení branné povinnosti u nás ve skutečnosti sloužilo. Zda ke klidnému či klidnějšímu spánku našich rodin, nebo k řinčení zbraněmi, ukazování svalů a zapojování se do mocenských her. Umím si sama sebe představit, že po vzoru Čapkovy matky podávám svému 25-letému synovi do ruky flintu, aby šel bránit naši vesnici. Neumím si ale ani náhodou představit, že bych souhlasila s tím, že kdo si jiný rozhodne, že můj syn bude poslán kamsi do pouště nebo do hor na druhém konci světa, aby tam střílel po domorodcích. A protože jsme v době politické korektnosti, musím dodat, že si nedovedu představit, že by kdo si nahoře rozhodl o vyslání mé 30-leté dcery tamteč. Děkuji za pozornost. Já vám moc děkuji, paní senátorko, za to, že jste sama řekla, za ten ženský pohled. A já myslím, že já to nezmiňuji, proto abych to nějak trivializoval, ale naopak, abych to potrhl, že si myslím, že ten ženský pohled je někdy hodně důležitý z toho jako holistického pohledu, že se dokážete na to podívat víc než jenom tak jako analyticky, racionálně, ale zachytit daleko širší vějíř těch souvisejících problémů. Že my jsme si řekli, že se budeme bavit o té branné povinnosti, o té armádě a tak dál, ale jste správně poukázala na to, že vlastně to je rys, ta připravenost na to řešení různých obtížných životních situací, to je to, co nám třeba mnohdy chybí u těch mladých mužů. V úplně obyčejných věcech, nikoli jenom v té připravenosti bránit svoji zemi, se zbraní v ruce. A ještě jste tady vlastně, jak jste mluvila o tom komplexním systému přípravy, zmínila jste i ty školy. Jsme asi všichni, nebo většina z nás té generace, která zažila nějakou formu branné výchovy, když jsme se tomu tehdy třeba spíš tak smáli, brali jsme to spíš jako takovou povinnou
vyspávku té školní docházky, ale to je opravdu něco, co by mohlo obohatit školní výuku, ale fakticky, pokud tu problematiku českého školství sledujete s větší pozorností, tak víte, že ten trend jde přesně opačným směrem. Že vlastně ta připravovaná školská reforma, která má být zaváděna od příštího školního roku, tak vlastně klade větší důraz ne na to, jak tam zavedli termín well-being, jo, čili aby se vlastně ty děti, pokud možno, spíš nesetkávaly s těmi komplikovanými životními situacemi. Aby nebyli vlastně připraveni, odolní reagovat na různé nepříznivé momenty a podobně. Takže to si myslím, že je zapotřebí, opravdu to školství je kruciální problém a já doufám, že a my se mu ostatně taky jako akce dost dlouhodobě věnujeme. Já jinak jenom ještě připomínám tu možnost potom těch dotazů, tak už teď samozřejmě si můžete v hlavě nebo i na papíře formulovat ty vaše dotazy. Buď mi je dáte přímo nebo zprostředkovaně přes Františka. Zatímco těch internetových platform nepapouškujících ta liberální dogmata médií hlavního proudu je dnes pěkná řádka, tak mezi tištěnými tituly dostupnými v trafikách bylo po zániku měsíčníku My, pokud si na něj ještě vzpomínáte, na konci roku 2020 pusto prázdno. Proto neskrývám svou radost, že se na stáncích v lednu letošního roku, je to tak, objevil, ne? Není to leden. Dobře, tak. A objevil nový dvouhláskový časopis To. A jeho zakladatelem a šéfredaktorem je bývalý šéfredaktor jiného časopisu týdeníku Reflex Marek Stoniš, který mne předevčírem pobavil na svém Twitteru, když napsal, když inzeroval tu dnešní debatu a napsal, zatím mám na věc dva názory, jsem sám zvědav, který z nich převáží. Tak to jsme, Marku, všichni, tak nám to tedy konečně můžeš prozradit. Dobrý podvečer. Děkuji nadporučíkovi Semínovi za pozvání. Až, jestli budu mít někdy vnoučata, což doufám, protože mám dva potomky, tak jim budu vyprávět, jak jsem byl na konferenci o armádní problematice a mým předřečníkem byl generál Andrew Šándor. Já jsem nikdy na vojně nebyl, ale to není podstatné. Michal tady zmínil, že jsem avizoval, že mám na věc dva názory, a sám jsem zvědav, který převáží. Já dva názory mám pořád. Já myslím si, že to není to úplně nějaká unikátní situace, že ji zažíváme všichni. Nejenom na povinnou vojenskou službu. Já jsem si zhrnul pro sebe, takhle já předesílám, že jsem novinář a takže jednou z mých vlastností je, že rozumím všemu a ničemu, takže vlastně se nedivím, že mi Michal pozval. Děkuju. Aspoň to o sobě vím. Tak. Já jsem si zhrnul dvě takové odrážky nebo dva odstavce, které mi vedou k tomu, proč si myslím, že by povinná vojenská služba byla užitečná. Teď pominu to, o čem mluvil generál Šándor a vlastně i Daniela. A to vlastně ty technické okolnosti, jak je na tom naše armáda, jak je dislokované. A to opravdu podobně jako Daniela úplně neznám do detailu a věřím tomu, co říká generál Šándor. Ale proč si myslím, že by bylo správné, aby ta nějaká podoba povinné vojenské služby
byla asi ne ta, kterou známe, jak se dívám do sálu, většina z nás v podobě dvouletého pobytu v kasárnách a tak dále, známe to všichni. Už to tady několikrát padlo. První důvodem, proč si myslím, že by to bylo užitečné, neříkám, že správné, ale užitečné, je zdatnost mladých, fyzická i psychická, protože, no nevím, jestli psychická, ale fyzická určitě, ono, té dnešní mladé generaci se říká vločková, že se rozpustí při jakémkoliv náznaku nějakého problému, konfliktu, zase zmiňovala to tady Daniela, snažíme se, abychom ji izolovali od jakýchkoliv problémů, konfliktů, že by pro Boha, že by se mohli začít starat po 20. roce svého života sami o sebe. Oni jsou opravdu zvyklí žít v rodinách, užívat těch statků, zároveň přemýšlet o tom, že starší generaci odeberou volební právo, protože vlastně neví, o čem hlasují a nerozumí tomu a samozřejmě, že volí špatně. Spoléhají se, taky Šandor to tady zmínil, ta mladá generace se strašně, podle mého názoru, spoléhá jednak na rodiče a jednak na stát. Stát prostě je bumbrlíček, z kterého se dá žít do nekonečna a něco jako osobní odpovědnost a snaha postarat se o sebe, založit rodinu. Nechci generalizovat, ale tak vidíme to kolem sebe, jak to dopadá. Neříkám, že by ta vojenská služba, že by to všechno napravila, ale nicméně mohli by si některé věci uvědomit, nějak si prioritizovat svůj vlastní život a taky nabít trošku svalu a nejenom sedět u klávesnice a jestli bojovat, tak na Twitteru a Facebooku. Proč? To je jeden důvod, proč si myslím, že by to možná bylo dobře. Druhý je, že na to máme připravený stát, ale teď nemyslím po stránce nějak logistické a jiné, ale ideologické. Ta situace je taková, že to vidíte, to, zase už to tady padlo, řinčení zbraněmi je všude kolem nás. Stát, mě to teda překvapuje po 34 letech od listopadu 89, jako málo co, ten stát přijal jako oficiální ideologii, které se říká liberální demokracie a vlastně nutí takovým postupným způsobem nebo salámovou metodou, chcete-li, lidi, aby, že to je ta správná ideologie, každá jiná je nepřátelská. Všichni, kdo tuto ideologii nezdílejí, nepodporují, tak jsou vnitřní nepřátelé. A takže mně to přijde jako paralela s tím, co jsme zažívali před listopadem 89, kdy armády Varšavské smlouvy měly jasně definovaného nepřítele, jasně definovanou ideologii, která byla založena na třídním boji. Nemusím to rozebírat dál. Těch paralel je víc a myslím si, že ta dnešní doba je mnohem podobná a nepřekvapuje mě, protože generál Řehka pronáší veřejné úvahy, beru to zatím jako úvahy, ale znova je to takzvané to Overtonovo okno, kdy se začne o něčem tak trošku uvažovat a pak se začne realizovat. Nepřekvapuje mě to, že se o tom zase znova uvažuje a je mi poměrně dost jasné, kam by to vedlo. Ale pořád jsme na půdě toho, že vlastně jsou to důvody, proč ano, protože jsme na to připraveni. A pak jsou takové praktické věci, velmi jako, když jsem o tom přemýšlel, když máme tu jednu ideologii, tak všichni to známe, i muži, i ženy teda zprostředkovaně nebo z literatury či filmu. Můžeme, když máme tu ideologii, můžeme na té povinné vojně politická školení mužstva, povinné předčítání stranického tisku. Dovedeme si všichni představit, kdo to je, nebo co to je za tisk, teda to určitě ne. Bude to Forum 24, Deník N a povinné sledování televizních novin, nebo jak se to jmenuje v České televizi.
A jako toto vymývání mozku, to k tomu dojde. Dřív nebo později. To je spíš nadsázka. Ale ten stát na to jako dělá proto všechno, aby tohle uměl zařídit. Pak je tady ještě další, když se dívám kolem sebe, možná taky do toho sálu, nechci nikomu sahat do svědomí, ale dali by se povolat dneska celé divize pomocných technických praporů, ideologicky a politicky nespolehlivých občanů, kteří s touto ideologií liberální demokracie vůbec nesouhlasí a kterým by lid do rukou nesvěřil v žádném případě žádné zbraně, natož ostré náboje. Ten seznam těchto politicky nespolehlivých kandidátů do pomocných technických praporů má ministerstvo vnitra a jeho odbor KRIT, který to monitoruje. Takže odvod těchto občanů a jejich 3 leta služba, 4 leta by byla úplně jednoduchým manévrem. Pak máme, teď se pane Šándore omlouvám, pane generále, máme nejvíc generálů na centimetr čtvereční na světě. Tak, to je popsaný hloupě. Pak to můžete vysvětlit. Tak si myslím, že když už je platíme, tak ať mají na koho řvát. Pardon, ale vy jste... a vidím to úplně zcela jako jasně, kolik máme těch jasánků. Jasánků bude více už dneska než těch, kteří to neberou tak vážně, kteří píšou ty verše na obranu liberální demokracie. To jsou takové mé spíše veselé důvody, proč bych tu povinnou vojnu podporoval. Ale teď proč ne? Myslím si, že, a to už tady také padlo, a teď vážně, že by to bylo nesmírně drahé. A v dobách, kdy státní rozpočet řídí duo Stanjura Fiala, to myslím si, že nemůže dopadnout dobře. Myslím, že ty náklady jsou obří, a to by asi pan Šándor taky, protože tu infrastrukturu nemáme. Nemáme kasárna, nemáme vojenské újezdy, nevím, co se děje na Libavé, tam myslím, teď tam šuruje kaničkama záchody Olympionik Svoboda a cvičí ukrajinská armáda, pokud vím, nevím. Je to opravdu, je to problém, a který by byl velmi drahý. Pak s tím souvisí další věc, která to trošku komplikuje panu generálu Řehkovi, a to je, nevím, jestli je generál, no to je, že ta infrastruktura a pak už jako takové detailnější záležitosti, jako je uniformy pro 100 pohlaví třeba. Nevím, jak by to vypadalo. Nebinární osoby, vegani, vegetariáni, kým chcete vařit, jo, v těch kasárnách. Teď kdo s kým bude spát, jo, to jsou strašné problémy. Pak vemte si, kromě té liberální... ideologie liberální demokracie je krom toho další jako vlastně nespochybnitelný fakt je, že naše planeta se otepluje a klima. A teď si vemte ty mladé lidi, kteří se dnes přilepují k silnicím kvůli autům, tak co by dělali na vojně, kdyby viděli transportéry, který žere 100 litrů na 100 nafty. Jo. Tak jich máte přilepené k buzerplacu všechny. Jo. To je prostě, nevím, co s tím. Myslím si, že to je taky problém. Trošku vážnější, a teď jako úvaha, která, tady máme tady pana filozofa, tady, ale kterou nadnesla, nevím, jak to vyzkoumat, ten problém nadnesla paní Nerudová z Brna, když řekla, že naši mladí nechtějí bránit svoji vlast, protože my starší jsme nezařídili euro, nezařídili jsme manželství pro všechny, řekli jsme, že mají držet ústa, že my všechno víme nejlépe, že proto nechtějí bránit svoji vlast. Já si myslím, že ten důvod je trošku jiný a chtěl bych to opravdu vědět, jestli spíš ten důvod, proč nechtějí, ta vůle jít sloužit do armády je podobná té vůli před listopadem 89, kdy se tomu každý snažil vyhnout. A já spíš si myslím, že není, nemám to samozřejmě, na to nejsou data, ale nemyslím si, že mladí lidé mají nějakou vůli bojovat za
za hodnoty, jakou je manželství pro všechny, nebo boj za klima, nebo jo, tohle jsou, to je úplně bizarní, až bych řekl. Ale to je vážnější. Jo, nedovedu si představit takhle, nedovedu si představit, že bychom přijali euro, že máme plné odvodové sály dobrovolníků, že teda jo, tak to stojí za to bránit. A to jsou důvody takové jako trošku nadsázce. Druhá věc je, že kdybychom měli povinnou vojenskou službu, museli bychom změnit zákony. A s tím myslím si, že si velmi, velmi rychle spočítají politické strany, že dopad tohoto vyjít vlastně s tímhle nápadem zcela vážně, měnit zákony a měnit vlastně celou vojenskou obranou strategii, že se jim to vymstí ve volbách a ti mladí budou volit jiné staré, než je. Jo, ty důvody, proč byla zrušena vojenská služba povinná, byly hodně, hodně, jak to říkal Andro Šandor, byly i psychologické, protože to mladí nechtěli už. No. Prostě tak to je, nechtějí to ani dneska. A ty politické důvody jsou taky jako důležité. A na druhou stranu, já už teď skončím s těmi vtipky, na druhou stranu, o tom jsem bytostně přesvědčen, já bych si přál, ať je to jakkoliv, jestli to má být týden, distančně, měsíc, půl roku, kdyby mladí lidé, a teď říkám lidé, to znamená muži i ženy, chodili do nějaké formy vojenské přípravky, služby, a ne kvůli tomu, aby zesílili a uměli skládat prádlo, ale aby si uvědomili, to bych si opravdu přál, aby si uvědomili, že tato země stojí za to, aby byla bráněna, protože máme svoji historii, máme krásnou hymnu, máme hranice, máme velké osobnosti dějinné, máme své hrdiny. A myslím si, že v prvé řadě bychom si měli umět uvědomit, v jaké zemi žijeme právě mladí lidé. A já bych si to opravdu přál, aby věděli, kde žijí a uměli bránit to, co tady máme a co naši předci vybudovali. A obávám se, že o to teď vůbec nejde. O to teď nejde ani politikům generálům, kteří to navrhují, protože jim jde o obranu úplně jiných hodnot než těch, o kterých mluvím já. A naopak si myslím, že z úst, kterých to padá, tyto návrhy, tak jsou to lidé, kteří tuto zemi vlastně chtějí zničit, ne bránit. Děkuju. Moc děkuju na to, že Marku ničemu nerozumíš, jak jsi říkal, to bylo docela dobrý. Ne, já myslím, že to velice ten tvůj příspěvek ukázal tu ambivalentnost vlastně toho tématu, který tady řešíme, že se to v nás vlastně docela pere. Na jednu stranu vidíme tu potřebu tu zemi bránit, a pak si klademe otázku, ale před čím? Před kým? A tam nastane potom vlastně ten moment toho, kdy se vlastně rozhodujeme, zda tedy opravdu chceme tady zavádět nějaké formy branné povinnosti vojenské služby, protože si prostě nejsme jisti tím, že bychom v těch maskáčích bránili naši zem. Jo? Takže to je v tom je právě spočívá ta ambivalentnost, kterou Marek v těch skvělých bonmotech tak dobře vyjádřil. Tak a teď na závěr ten první blok nám uzavře dlouholetý přítel, kolega Petr Bahník, historik, grafik, výtvarník, scénárista, muž mnoha povolání, dovedností, zdatností, jen snad těch příkopek si tě nějak neumím představit. Tak Petře, máš slovo. Počkat.
Děkuji, Michale. Když jsi to tak hezky vyjmenoval, ty mé dovednosti, tak já hned na úvod, protože se blíží přestávka a Michal teďko zapomněl zmínit. Přestávka nebude. Nebude vůbec přestávka? To je strašný, protože já jsem chtěl vyzvat k tomu, abyste nezapomněli tam na tu krabičku z příspěvky, protože to je důležité pro naši činnost a já, když už na tohle upozorňuji, tak si tady připravím flašinec. Protože ten k žebrání patří vždycky. Tak. Počkej, to potřebuji zapojit? Nebo jo, prosím tě. To je teda situace. Já jsem si to... Ten... Prostě to už bys byl dávno mrtvej. No, když... Jo. Já jsem si dal pár poznámek na ten noťas, takže to z toho musím si číst. Děkuju. Tak mezi tím pište svoje dotazy, tak. Využijte té chvilky. No, já než se pustím do toho příspěvku, jak jsem ho měl připraven, tak jsem slyšet? Snad jo. Tak jenom úvodem, když... Byla tady řeč o tom, jak byla zrušena ta povinná základní vojenská služba. A tehdy, když se to konalo, tak jako konzervativec jsem samozřejmě byl proti tomu, aby byla zrušena, ale cítil jsem, že je ta poptávka. Nicméně jsem byl proti tomu a jsem velmi rád, že mohu říci, že znám řadu mladých mužů v současnosti, mých studentů i lidí mě velmi blízkých, kteří absolvovali nepovinnou základní vojenskou službu, čili přihlásili se k tomu z důvodů tak pochybných a tak fackovaných, jako je láska k vlasti. Takže to mě těší a chtěl jsem to předeslat tomu, o čem budu hovořit. Já bych se v tom svém příspěvku chtěl věnovat trochu jinému aspektu věci, který ale nepřehlédnutelný. A to je ta dobová atmosféra současná. Když mi bylo asi 7 nebo 8 roků uprostřed takzvané normalizace, jsem byl svědkem jedné takové tragikomické příhody mých rodičů. Byli jsme v nějakém obchodě, matka chtěla platit za zboží, které tam nakoupila a nešikovnou manipulací s peněženkou se jí povedlo vysypat nejen drobné mince, ale také různé účtenky, papírky s poznámkami, reklamní kalendáři k čedoku a takové věci. Byla mezi tím taky taková cedulička, kterou matka uchovávala na památku. Z jedné strany měla nápis za Dubčeka a z druhé strany nápis za neutralitu. Když to spadlo na ten pult, maminka to začala chvatně sbírat, zatímco tatínek dával oči v sloup. A celou cestu naším trabantem domů jí potom vysvětloval, že je to oprůšvih, co kdyby to viděl nějaký fízl nebo práskač. Ta scénka by se dnes mohla v jiných kulisách opakovat. Jak může v současné vážné době někdo udělat něco tak nezodpovědného, jako třeba hlásit se k neutralitě? Vždyť se toho může chytit nějaký fízl nebo whistleblower. Někdo to o sobě napíše na Facebook a za 3 roky to na tebe vytáhnou při přijímacím pohovoru, až se budeš ucházet o důležité místo. Proč o tom mluvím, jak to souvisí s otázkou obnovy povinné vojenské služby nebo administrativních odvodů, o kterých se hovoří. Obávám se, že to souvisí hluboce. Nejde o otázku vojenské neutrality. To je složitá věc přes rámec tohoto diskusního setkání. Už proto, že prohlásit se za neutrála rozhodně neznamená, že velmoci to uznají a budou respektovat. V tomto ohledu byly, myslím, hlasy za neutralitu v době pražského jara hodně naivní. Ale jak jsem řekl, o tuto věc mi v té osobní vzpomínce nešlo. Jde mi o to, že politické mantinely našich životů se během posledních 10 let posunuly do pozic, o kterých jsme mnozí doufali, že takhle nastaveny snad už nikdy být nemohou. Vznik naší akce Dost je dokladem takového optimismu neoprávněného. Když jsme kdysi vystoupili s radikální kritikou mainstreamové politiky a celého toho ideologického obludária, které sebou vláčí, činili jsme tak v důvěře v právní garance občanských svobod,
a z toho plynoucí morální výzvy, že jestli tedy můžeme, tak musíme. Někteří bychom si snad i své veřejné působení rozmysleli, kdybychom předem věděli, jak rychle a bez většího rozruchu budou elementární občanské svobody znovu zpochybňovány a krok za krokem obětovány. A to právě těmi, kteří na ně ještě přednedávnem přísahali. A samozřejmě jejich nohsledy a dorostem, který stále více působí jako bioroboti. Když si nás znepokojovala drzost politiků a intelektuálů, kteří si monopolizovali pro sebe havlovské heslo o pravdě a lásce a své myšlenkové oponenty tím automaticky obvinovali z nepravdy a z nelásky. Dnes už je tento trik naprosto nepotřebnou starožitností. Oponentům se rovnou vulgárně nadává. Lidé jsou beztrestně obvinováni z naprostých absurdit. A den co den uráženi aktivistickými médii, jejichž vyjadřovací manýry se neštítí přebírat i vládní politikové. Zatímco moralistům je desítky let vysvětlováno, že nejdeviantnější obsahy na internetu a sociálních sítích prý v zájmu svobody omezit nejde, najednou vláda s nevídanou akceschopností v koordinaci s mocnými privátními subjekty bez uzardění blokuje údajně politicky závadné weby a facebookovou komunikaci. Kde jsou, kam se propadla slova, kterými nás častovali mohikáni disentu, vysvětlující podstatu svobodné společnosti? Nesouhlasím s vašimi názory, ale budu se prát za vaše právo je říkat. Kde je toho konec? Jako konzervativci jsme samozřejmě už tehdy věděli, že je to zásada v posledku krátkozraká a hloupá, ale respektovali jsme ji. S vědomím, že na zemi nic není ideální a že pluralitní demokracie má spoustu chyb, ale pořád je lepší než totalita, protože garantuje svobodu také nám. Tato svoboda je dnes v nesčetných excesech dušena za bílého dne a přestárlí mudrlanti s vyšitou pravdoláskou na brindáku k tomu buď jen trapně mlčí, nebo v zájmu finančních podílů, úřadů a kariér svých potomků ještě trapněji bohorovně přikivují a slouží jako maskoti volebních kampaní. Za sebe mohu říci, že se jimi cítím podveden. Kdy lhali víc? Když jim má generace ve 20 letech naslouchá, nebo dnes těm dnešním 20 letům? Ale to už je jen takový folklor na okraj dne. Podstatné je, že současní vládní šíbři nějak jednají. Vše je přitom omlouváno jediným argumentem, který je také zdůvodněním plánovaných administrativních odvodů a řečí o obnově povinné vojenské služby. Ruskou hrozbou. No, Rusko je určitě ambiciózní velmoc. Má jiné cíle než aliance NATO, jejími jsme členy a k níž máme své závazky my. A není proto třeba pochybovat, že Rusko má také své zpravodajské a strategické zájmy vůči České republice. Bylo by divné a vlastně potvrzující bezvýznamnost naší země, kdyby tomu tak nebylo. Rozumný člověk prostě musí předpokládat, že se u nás pohybují ruští agenti, stejně jako čínští nebo saudsko-arabští. A jedná-li na vyšší úrovni politicky nebo obchodně s cizinci, je pravděpodobné, že se s někým takovým setká. Ale od toho si přece zdaní platíme svou rozvědku a jiné agentury, aby chránili tento aspekt bezpečnosti České republiky, co je nám civilistům vlastně do toho. Obraně schopnosti naší země, ani její zpravodajské bezpečnosti, ale rozhodně nepřispívá vytváření atmosféry strachu, umělé polarizace lidí, glajšachtace společnosti, kdo je proti covid vakcinaci, je určitě také proruský. Špehování a udávání, kterou tuto atmosféru bohužel cíleně vyvolává současná vládní garnitura a asi i mnohé její agentury a zejména už zmíněná aktivistická média v České republice. Věci jsou dnes tak daleko, že řekne-li někdo, že mu brejle pana premiéra připadají ošklivé, je reálně podezříván, není-li ruský agent. Natož kdyby řekl, že dědek Šoroš a jeho Melody Boys v neziskovkách a médiích nepřijatelně deformují svobodu západu. Vhání nás do zbytečných vnitřních i vnějších konfliktů a
přispívají k nenávistné atmosféře. Kdo by řekl něco takového, bude nejspíš Deníkem N nebo Seznam zprávami rituálně proklet a obviněn, že se třikrát denně modlí k Putinovi. Aby mi bylo rozuměno, nechci zpochybňovat možné působení ruské propagandy, včetně šíření fake news a podobně u nás. Jak už jsem řekl, vlastně o něm nejde pochybovat. Ale mediální štvanice bez důkazů, podněcované a chválené vládními politiky, to je, abych použil hlášky z jednoho staršího českého filmu, to je hnus důstojnosti. A je to také to hlavní, čeho se na administrativních odvodech obávám. Jistě je možné, že vypukne horká válka a hrozilo by možná i reálné odvedení naší mládeže a osob produktivního věku na frontu. Vyloučit to neumím. Ale popravdě myslím, že pravděpodobnost toho je poměrně malá. Mnohem podstatnější jsou dvě jiné hrozby, které administrativní odvody podle mě představují. A to za prvé další zhromažďování a soustřeďování informací o konkrétních občanech. Navzdory digitalizaci a pocitu, že velký bratr už o nás všechno ví, je faktem, že stále nejsou všechna data o osobách pohromadě a totalistický moloch žádá více informací. A za druhé, prohlubování válečnické, takřka mobilizační atmosféry, která umožní rychlé zavádění systémových opatření k demontáži občanských svobod a přestavbě státu z pluralitní demokracie na něco zcela jiného. Akce DOST, která už nemá jak více si svůj kádrový profil polepit, může na tyto věci upozorňovat, jak dnes činíme. Varovat, apelovat a hlavně vyzývat své příznivce, signatáře a členy k jedné věci. Nenechme se infikovat virem nenávisti. Ačkoliv urážky a výsměch přirozeně vzbuzují chuť reagovat stejně, nedělejme to. A také nepřijímejme roli, do které nás tlačí. Se svědomím čistým jako křišťál můžeme dostu říci, my nehájíme žádný zahraniční zájem, jen zájem český. Ten sledujme, podle něho volme své kroky. Ať fouká vítr mezinárodní politiky jakkoliv. Protože Rakušanové, Pekar Adamové, absolventi diverzantských kurzů, ale i krize a války odcházejí. Národ však musí zůstat, musí přežít. Buďme stále na svém místě, ve svých sídlech, na svých majetcích, v srdcích blízkých. A modleme se pradávnou modlitbu 10. století, dej nám všem, Hospodine, hojnost a pokoj naší zemi. Děkuji za pozornost. Děkuji, Petře. Já už to nebudu nějak natahovat nějakým vlastním minikomentářem. Snad jenom tolik, že to byl tak téměř esejistický výkon, který by se skoro hodil do nějakého časopisu, jo, Marku? A od října. A co jsem řekl? Od ledna. No tak to je, až vám budou říkat, že na akci DOST zazněly dezinformace, tak to byla jedna z nich. Takže od října. Já to mám totiž, pro mě vychází od ledna, protože já jsem si to obě, mě to chodí od ledna. Tak prosím vás, než už se mi tady schází ty dotazy, děkuju pěkně. Já nejprve v tom, jo, tam mi to pomůže. Máme 15:45, tak já teď nejprve bych rád umožnil našim hostům, aby ještě mohli případně říct něco, co neřekli, nebo na sebe reagovali. Tak já vím, že tady pan Šándor chtěl něco dovysvětlit, nebo už nevím, čeho se to týkalo, ale říkal jste, že nám to potom vysvětlíte. A vy jste, Danielo, chtěla tak. Prosím vás, počkejte, já vám to zapnu. Tak je potřeba říct, že řada generálů odešla ze svých funkcí dřív, než měli. Tím pádem se dostali mimo armádu, na jejich místo nastoupili jiní, kteří byli taky povýšeni. Že máme generály i ve vězenské službě, že mají větší ratolestí, než měl polní maršál Manstein, to je prostě fakt. Ale to je věc státu, že to takhle zařídil. Ano, může někdo argumentovat, že na 30 000 armádu
je 20 generálů, na 200 tisícovou jich bylo 200. Tak já za mě, když jsem začínal jako mladý kluk. Ten článek je tak jako posplácený, protože ti generálové jsou, i když odejdou do zálohy nebo do výslužby, tak prostě tam pořád jsou. No a že mají takové výsluhy, no to si nevymysleli oni, to prostě vymyslela politická garnitura, která ten zákon prostě takhle prosadila. Samozřejmě lze uvažovat o tom, jestli jich musí být 27, jestli jich nestačí 20. Dávat příklad Švýcarska, kde tam žádný generál není a že když jede někdo na jednání, tak bude, já bych sem Švýcarsko vůbec netahal, prosím, vůbec, co se týče Švýcarska, její armády, přístupu k těm věcem, to prostě se vůbec nedá porovnat. A to samé je mezi policajty, aby byli generálové, já si myslím, že to s tím nemá nic společného a celý ten problém to jakoby nafukuje do velkých rozměrů, to je asi všechno. Já jsem se chtěla na tři poznámky, které jsem tady chtěla říct. Nezmínili jsme zajímavost dvojího občanství. Řada lidí i v České republice má dvojí občanství. A položme si jenom otázku, za čí zájmy, které země by bojovaly. Jestli za tu naši zemi nebo za tu zemi, kde mají to druhé občanství. Druhá poznámka, Marek tady říkal, že bychom pro povinnou vojenskou službu a odvody museli změnit zákony. No já myslím, že to dneska není žádný problém. Dneska byste se divili, jak velký kus legislativy se schvaluje ve stavu legislativní nouze v prvním čtení, bez připomínkového řízení, bez běžného legislativního průběhu, a řekne se, že to prostě spěchá, takže se poruší všechna legislativní pravidla, která máme. Legislativa píše i ve sněmovně, i v senátě horem dolem, že nemůže ta novela nabít účinnosti prvním dnem po vyhlášení, protože legislativní pravidla říkají, že není-li válka, tak nám nabývají právní normy účinnosti 1.7. nebo 1. ledna a šup. Sněmovna i senát to bez problému schválí. A pak jsem si říkala, k tomu, aby u nás něco lehce a splavně prošlo velmi rychle, stačí, když to nařídí Evropská unie. Jakmile Evropská unie vydá nařízení nebo směrnici, tak srazíme podpatky. Nejméně polovina, možná 2/3 legislativy jsou implementace Evropské unie. A tam pak nemůžeme nic dělat, jestli jste si přečetli zprávu o přijímání legislativních závazků, tak tam naše vláda řekne, my bychom strašně platili peníze, pokuty, sankce, takže my to všechno musíme implementovat. A potichu kolegové ze Senátu na toaletě a v restauraci řeknou, no my víme, že je to šikmý břeh a že těch norem už je strašně moc, no ale my s tím nemůžeme nic dělat. A ta situace je tak strašná, že dokonce naše vláda, a to já jsem k ní velmi kritická, se v posledním půlroce opakovaně pochlapila a k těm návrhům nařízení píše velmi diplomaticky, ještě doháje, my to nechceme. Jaksi diplomatickou mluvou říkají, že vlastně nechápou, proč ten, který návrh, ta která směrnice vůbec byla vymyšlená teď minulý týden, a náš senát podpořil negativní stanovisko. A to musím opravdu říct, že jsem velmi překvapena odvahou naší vlády. Evropská unie chtěla nařízení o welfare a well-beingu psů a koček. To byl jeden návrh. A vláda řekla, pro boha, proč? A druhý nápad, monitorování našich lesů, kvůli kterému by muselo být zřízeny stanice a počty a IT infrastruktura a weby a podobně. A ironii osudu, vykládám článek, který ti pošlu do dalšího čísla časopisu to, ale ironii osudu je to, že Evropská unie vždycky napíše do té dlouhé zprávy, že to odůvodní dobrem, protože je dobré se o něco starat, o kočky, o psy, o mladé, a proti dobru se těžko bojuje. Jakmile řeknete, že jste proti, tak jste zlo vlastně. A Evropská unie tam nikdy nenapíše, kolik to bude stát členské státy. Napíše tam, ta přijetí téhle směrnice nebo nařízení nemá vůbec žádný nárok na rozpočet Evropské unie. A naše vláda k tomu neřekne vůbec nic a ve sněmovně i v senátě to hezky schválíme. A o třetí poznámka ke svobodě projevu.
Já mám praktickou zkušenost z loňského roku, kdy v Senátě mi zatrhli seminář na svobodu projevu. Ironie osudu, pro zamítnutí toho semináře hlasovala moje kolegyně chartistka. A když se mi řekla, tak přijďte tam říct jiné názory, tak ona řekla, no vás bude moc proti, takže to ten můj názor by zapadl. Mám tady jeden kus zborníku z toho semináře, tak kdybyste měli zájem, tak zborníky jsou tam. Z publika. Já začnu těmi, které mají konkrétního adresáta. Tak, pane generále, na vás tady míří několik těch dotazů. Tak začnu tímto. Oto Černý se ptá, nebo nejprve konstatuje, že přijetím státu východního bloku na to se narušila křehká rovnováha sil, která platila od druhé světové války. Přenesme se do současnosti, dvě brigády, jedna v Polsku, druhá v Německu. Kdo bude bránit tuto zem? Nemluvme o článku 5 NATO, to je cár papíru, takže členstvím v NATO jsme dosáhli bezbranosti. To je ta výhoda být v NATO. A já na to navážu ještě tady, když už tady jste taky tím adresátem vy. Myslíte, že Rus je agresor? Máte představu, co by se stalo, kdyby Rusko před 2 lety neudělalo první krok? Tak já nejsem naivní, pokud jde o článek 5. To ta jeho dikce a to jeho vnímání je takové, že jsou předtím články 3. Článek 3, který říká, že každý stát musí vyvinout úsilí, aby se bránil sám. Článek 4 říká, že se potom povedou konzultace k té bezpečnosti a není nikde stoprocentně jisté, že by všichni na článek 5 reagovali tak, jak si představujeme v rámci Dimasovského jeden za všichni za jedno. Na druhou stranu bych vás se nespochybňoval takto flagrantně, jakože nám to k ničemu není. Já si myslím, že ten útok Rusů na Ukrajině vyléčil Alianci z mořské smrti, tak jak ji označil kdysi Macron, a že přece jenom ta akceschopnost, která závisí samozřejmě na Američanech, to si nedělíme iluze. A tady já se Trumpovi nedivím, že říká, když nebudete platit, tak vás těžko budeme chtít bránit. Ale to říkali všichni američtí prezidenti, protože do roku 90 byl poměr plateb za Alianci 50% Američani, 50% my. Jako Evropa, dneska je to 75% Američani, 25% Evropa. A také je v tom potřeba vnímat, že když Trump říká, aby jsme dávali peníze, tak to znamená, že jsme vykupovali jejich zbraně americké. Že? Takže to je věc. Ty naše dvě brigády by byly přidávány buď k té polské divizi, nebo k 10. tankové německé situaci, že by si to operační situace jakoby vyžádala. Takhle je to předběžně plánováno, ale nikdo neví, jak by ten útok v každém případě vypadal. Co se týče ruské agrese, a tady je to asi taková ta schíze, kterou aspoň já tak cítím, že to rozšíření té aliance na východ už o tu Ukrajinu byl velký problém, který jaksi Rusové nebyli ochotní zkousnout a byli ochotní udělat to, co udělali. Já si nemyslím, že by z území Ukrajiny došlo k útoku aliance proti Rusku, ale není podstatné, co si myslíme my, podstatné je, jak si to vyhodnotili Rusové s ohledem na jejich historické zkušenosti a šli do toho konfliktu, o kterém si mysleli, že bude relativně krátký, relativně rychlý, a ukázalo se, že to tak není. A já vidím větší výhody z toho, že jsme v rámci aliance, než kdybychom byli mimo, a vy jste to řekl dobře, otázka nějaké geopolitiky versus naše neutralita. Neutrální, jako to musí někdo uznat. Už Bismarck říkal, že kdo ovládá střední Evropu, ovládá Evropu, a já bych popravdě řečeno nechtěl být ani pod vlivem Kremlu, ani bych nechtěl být 17. republikou
Spolkové republiky Německa, byť v mnohem. No, takže já to považuji za větší výhodu než nevýhodu. Problém, a teď to je obecně i k tomu, co říkala paní senátorka, česká účast v Alianci a v Evropské unii je podle mě nepochopením toho, že tím, že jsme se stali jejími členy, tak to není konec úsilí a měl by to být začátek úsilí. A protože přece i ta Evropská komise by měla být řízena Evropskou radou, jestli naši premiéři se chovají tak, jak se chovají, no tak pak si samozřejmě Evropská komise může uzurpovat řadu práv. Co dělá naše ambasáda v Bruselu, co dělají naši ministři, jak jezdí na takzvané ministeriády, kolik z nich vůbec umí nějaký západní jazyk, aby tam mohli komunikovat, aby tam nestál. Protože jako to hlavní, já jsem jezdil do Aliance, tak to vím, a už skončím. To hlavní se neodehrává na tom zasedání. To hlavní se odehrává před tím, kde si to vy domluvíte, předjednáte, vytváříte nějaké aliance, vytváříte spojenectví. A nemůžete se spolíhat na to, že to jsou všechno naši kámoši. Nejsou to naši kámoši. Mají prostě svoje zájmy a ty tam prostě prosazují. A jestliže my je neumíme prosazovat, no tak pak jsme v pozici, ve které jsme. A už nebudu dál mluvit. Děkuji. Pak je tu konkrétní dotaz na Petra Bahníka. Petře, ten zní takto. Jak je možné, že se ta naše věrchuška a sama nebojí, že se nebojí války, občanských nepokojů a podobně? Jak si to vysvětluješ? Myslím si, že naivní důvěru v pendreky. Myslím si, že se skutečně domnívají, že kdyby různé ty černé scénáře, které nás napadají, když sledujeme její politické kroky ve sféře politické a hospodářské, tak, že oni skutečně se domnívají, že když bude nejhůř, tak prostě naženou strach tomu obyvatelstvu. To, jako jiné, ale to se netýká jenom té naší věrchušky, když si uvědomíte třeba důsledky Green Dealu, tak si taky říkáte, jako jak ti lidé uvažují, kam chtějí tu Evropu dovést. Má se opravdu prostě ocitnout v nějaké temnotě. A jeden můj kamarád, když si dělal model pro hlavní město Prahu, co se stane, když bude blackout v Praze, kde začnou ty rabovací nájezdy nejdřív. Jo? Takže měli mapu a měli vytipované místa, kde teda to začne 3. dne, nejpozději, blackoutu. A to tak je samozřejmě, pokud bychom se ocitli v takovém černé díře, tak jak to chtějí zvládnout? No, obávám se, že skutečně tito lidé, kteří většinou nebyli sami schopni, nebo nejsou sami schopni žádného aktivního činu, natož nějakého činu vojenského, tak spoléhají na to, že prostě mocenské nástroje, policie, případně i profesionální armáda, bude nasazena proti vlastnímu obyvatelstvu. Jako jiné řešení v podstatě jako po ruce nemají. Teda by třeba, jak to mají konspirátoři různě, že by z nějakých chemtrails nás tady sprchovali, abychom byli úplně nemožní, jako možná, tak já nevím, to už je fantastika. No ale první, co se nabízí, je pošlete na ně policajty. No. To je jednoduchý. Ne na zločince, ne na dealery drog, ne na zlobivé obyvatele. Jsi mimo jiné připomněl, že včerejškem se dovolil platnost zákon bez kotů, které zaregistrovali, který hodlá zvýšit trestní sazby a rozšířit vůbec i ten rozsah trestných činů, verbálních trestných činů, tentokrát i když se jedná o třeba o vtip, zesměšnění a tak. Takže. A zároveň spolu s tím, jo, a vzniká seznam nějakých stanic míst, kam můžete anonymně nahlásit, jako udat někoho, že pronesl nějaký nevhodný vtip, že jo, o nějaký menšině nebo tak. A současně s tím se vlastně ruší tresty za různé menší kriminální delikty v oblasti po krádeže a po uličních nepokojů nějakých a
a podobně. Jo? Čili rozšiřuje soudce verbální. Tak to jenom se mi vybavilo vlastně v návaznosti na to, co ty říkáš. Pak ty zbývající dotazy už nemají konkrétního adresáta, respektive tedy jsou pro vás všechny. Ten jeden, já si to pokusím sesumírovat, ono je to několik otázek v jedné, ale v zásadě jde o to, zda se obáváte toho, že třetí světová válka opravdu vypukne a pokud ano, tak kdy a co se do té doby může na území Evropské unie a NATO odehrát. Chcete na to jako první reagovat? Jestli je to nějaký prognostik pro rok? Nevím, jestli na válce je nebezpečné, nebo v té situaci je ta eskalace. To je to nebezpečné a před válkou by tu eskalaci měli korigovat politici. V době války mají tendenci válku eskalovat vojáci. To by se nikdy nemělo stát, za prvé. Za druhé, osobně si nemyslím, že je v zájmu, a víme, kam míříme, v zájmu Rusů použít jadernou zbraň na Ukrajině, protože by to byl obrovský precedens, nehledě na to použít nějaký malý vzdušný výbuch, na to vám stačí jako na účinku termobarické zbraně, ty TOSy, co používají a tohleto. Mělo by to velmi nebezpečný dopad na rusko-čínský vztah. Čína by nepochybně tohle velmi, velmi nelíbě nesla, kdyby Rusové udělali jaderný výbuch. V situaci, kdy nebude ohrožena ruský národ a ruská nějaká celistost území, tak se to nejspíš nestane. A pokud by došlo ale tak daleko, jak si někteří pionýři současné doby přejí, aby se Rusko rozpadlo, tak já nevím, co bychom dělali. Vzpomeňte si, když se rozpadal Sovětský svaz, jaká byla obava z toho, co bude s jadernými zbraněmi. Tehdy byla i Ukrajina třetí nejsilnější jaderný stát a podobně. Co by se stalo na tak velkém fragmentovaném území, kde ty jaderné zbraně jsou. Ale obávám se, že kdyby šlo o existenci Ruské federace a ruského národa, pak nevím, jak by ti lidé uvažovali, ale že by ta tendence k sáhnutí k jaderným zbraním tady jakoby mohla být. Zaplať pámu, v té situaci nejsme a teď je asi problém, tak jak ho vidím já, že řada politiků příliš nainvestovala v podpoře Ukrajiny. Ukázalo se, že ani ta podpora není dostatečná z řady důvodů, nemá cenu teď čas je tady rozebírat, a že ta podpora se bude spíše snižovat a že ta schopnost Ukrajiny se bránit je čím dál tím menší. Jeden můj kolega je teďka na Ukrajině, jenom v Dněpru do jedné nemocnice za včerejšek přivezli 320 zraněných vojáků, jenom v Dněpru. Máme tady 1000 kilometrů dlouhou frontu. A teď ti politici nevidí, jak z té podpory, která byla taková, jak s ní vlastně vyklouznou. Joe Biden nepotřebuje druhý Afghánistán do 5. listopadu, protože to by asi zhatilo jeho šance na znovu zvolení. A teď co s tím? A pokud Rusové vyhrají, což se nedá vůbec vyloučit, tak neprohrála jenom Ukrajina, a prohrála i Severoatlantická aliance a Evropská unie. Jaké tohle to bude mít dopady potom na to vnímání těchto institucí, protože ta podpora, která byla víc verbální než skutečná a možná, že ani nebyla nikdy šance, že by Ukrajina byla schopna tu agresi ruskou odvrátit. A teď si myslím, že málo kdo ví, co s tím, než jenom říkat nějaká prázdná hesla, budeme při vás stát. No, z toho si nevystřelí. To prostě jako asi nepomůže a teď my nevíme, co s tím. Nainvestovali jsme příliš mnoho a tohle je problém. Máme tu problém v Gaze, máme tu problém ambicí Číny a podobně.
Takže myslím si, že toto je nejhorší věc, co se geopoliticky mohlo Spojeným státům stát, že mají dva konflikty, se kterým si nevědí příliš rady a přitom jejich hlavní protivník v tom geopolitickém bezpečnostním soupeření je Čína. Jestli tohle to může vést jaderné válce, vždycky jaderné zbraně sloužily k odstrašení. Doufáme, že to vydrží. Ženský pohled? Já nevím, pane generále, ženský pohled. Já jsem před 2 lety věděla, že Ukrajina nemůže porazit Rusko. A upřímně řečeno, každým dnem se podivuju, že můj ženský pohled nezdílejí vrcholní politici. Ani političky. Já si nemyslím, že bychom stáli na kraji jaderné války, ale stojíme na strašně nebezpečné hranici a naši politici by měli klidnit emoce a neměli by ty lidi rozeštvávat. Úkolem politiků je samozřejmě činit různá prohlášení, ale já to osobně sleduju od přímé prezidentské volby, sleduju, jak se ti politici, co jsou u moci, postaví na jednu stranu a tu druhou úplně zašlapávají do země. A to, co se pak dělo v covidu, teď ve válce na Ukrajině, ale ono záleží, ono je vlastně úplně jedno, jaké to téma je. Myslím si, že je obrovskou chybou a odpovědností elit obecně a politiků, že vůbec neposlouchají opačné názory. A to tady my si můžeme říkat, že jsme všichni konzervativci. A přesto jsem přesvědčena, že se tady nenajde člověk, který má ve všem stejné názory jako já. A přesto spolu můžeme debatovat. A mně připadá, že se o řadě téma, válkou na Ukrajině počínaje přes Andreje Babiše, přes covid, přes manželství pro všechny a spoustu dalších témat, že se vůbec nedebatuje, ačkoliv bychom měli debatovat úplně klidně, poslouchat argumenty a debatovat hodiny a hodiny, než se dojde k nějakému závěru. A já mám dneska pocit, že buď z Evropské unie, nebo od těch mladých progresivistů, že je tlak na to, aby se uspíšila společenská dohoda nebo vývoj společnosti přijetím zákona. Aby se honem rychle přijal zákon, který jako zavede nebe na zemi a změní pohledy lidí. A my debatujeme ve veřejné sféře o takových pseudotématech, jako je manželství pro gay a lesby, jako je transgender, jako je redefinice trestného činu znásilnění. Co pak to v každodenním životě vidíte jako skutečný problém, nic takového. Není, jsou to mediální témata, ale přesto okopáváme ty protivníky, zašlapáváme je a děláme seznamy na ty oponenty a myslím si, že všichni figurujeme v nějakých seznamech. Mě se teda nikdo na nic neptal, ale přesto si dovolím poznámku. Tady padl dotaz, jestli nemají naši politici nebo Věrchuška, nebo to padl, jestli nemají strach. Já si myslím, že to je ještě horší, jo? že to je cílená strategie, na jejímž původu samozřejmě strach byl, ale to, co se děje dneska, to rozeštvávání, to, že na klíčových postech jsou generálové, teď nemyslím generál Šandura, bohužel teda, ale generál Koudelka, prostě generál Pavel, generál Řehka, to jsou prostě jednomyšlenkoví lidé, ale myslím, že pětikoalice nebo celá politická vládní koalice má strach, že prohraje volby a už teď rozeštvává tu společnost tak, aby mohla před volbama říct, podívejte se, my jsme ve válečném stavu, tady je nějaký konflikt, kdo je proti nám, teda teď je, jestli to je Andrej Babiš nebo někdo jiný, tak je proruský, je to ohrožení bezpečnosti této země, on nehájí naše zájmy, jo, takhle se to bude hrát a my budeme vrženi i do toho, že budeme jako obviňování z toho, že když nebudeme hájit nebo volit tyto válečné štvače, je to blbý termín teda, jo, ale tak jsme proruští, proputinovští, je to politická hra velká, teda jako která to směřuje bude to před volbama do Evropského parlamentu,
bude to před volbama, před komunálníma možná ne, ale nedivil bych se ničemu, ale podívejte se, co se dneska děje, tady se rozbíjí nějaké sítě agentů a veřejně, co to, jako kde to žijeme. My fakt, jak říká Daniel, my za chvilku budeme taky na seznamech, možná už jsme, a to vede k tomu, že takovému slovenskému modelu, prostě tam to vidíte, před volbama Fico je jasně pro putinovský, ta opozice krásná pro evropská, to je ta demokracie, v Polsku to samé, v Maďarsku, já se bojím toho, jo, že nebudeme volit vůbec o tématech, že se nebudeme bavit o daních, o těchto klíčových věcech o budoucnosti, o školství, sociálních, ale budeme se bavit, kdo je pro Putina, kdo je pro Evropskou unii, kdo je pro pravdu a lásku a kdo pro zlo a my budeme to zlo, no, to je prostě to. Ne, jsem se razil sám sebe. Ne, tak mě jenom tohle, co říkáte, to všichni prostě cítíme, vidíme, že a projevuje se to na nejrůznějších úrovních. Vlastně nejsmutnější je to v takové té lidové podobě, kdy lidi jsou schopní, kteří mají úplně jiný zájmy, vůbec se jich to ve skutečnosti netýká, ale jsou schopní se zhádat někde v restauračním zařízení zuřivě a obviňovat se prostě z nejhorších jako vlastně zrádných tendencí, protože a to z obou stran teď musím říct, jo, ovšem problém je, že ti, kteří vykřikují, obviňují druhé z proruskosti, tak jsou chváleni a poklepávají jim na ramena z těch oficiálních míst. Když jsem se měl na to dnešní setkání, tak jsem si všiml i takové jako symboliky, která je velmi, ve skutečnosti velmi agresivní, ačkoliv to vypadá jako maličkost. Jel jsem kolem fakulty žurnalistiky a tam nad vchodem v těch držácích na vlajky visela jediná vlajka, to vlajka ukrajinská. Nikdo nemá problém s tím, že to odporuje legislativě, protože vlajka cizího státu u nás má se vyvěšovat pouze s vlajkou českou, s výjimkou samozřejmě zastupitelských úřadů. Čili co vlastně chce, co sděluje ta žurnalistická fakulta obyvatelstvu, že vlastně na tuhletu zemi kašle, ale plní si, co je důležité, za co je chváleno, drží s tím krásným novým světem hezky, kompaktně, pohromadě. Takže tohle je taková jako drobnost, maličkost, která ale ve skutečnosti vypovídá o míře té skryté agresivity, která se pak projevuje tím obviňováním kdekoho z nejhroznějších zločinů proti státu a lidskosti. To je opravdu legrační otázka, protože si myslím, že nemáme klíče od toho, jak z toho ven. Že v podstatě jediná jako naděje je, že Západ jako celek, tady ty naši kocourkovští učitelé, to nemá se tím se zabývat, ti budou dělat, jaké směrnice dostanou, ale že Západ jako celek přijde nějakým způsobem k rozumu. Že prostě pochopí, že některé cesty jsou slepé. Teď vidíme, že se to třeba nenápadně děje, aniž by se přiznala jako ztráta bodu. Jo? Mluví se třeba o přeformulování obsahu toho Green Dealu třeba. Jo? To si myslím, že ano, že tohle to je jedna z metod. Že oni neřeknou, my jsme se zmýlili, tohle celé bylo špatně, ale dají tomu jiné jméno nebo naopak jiný obsah, protože poznají, že něco je neudržitelné, nemožné, prostě, že to je utopické. Takže oni změní obsah, ale vůbec vám nepreferují o tom, že k nějaké změně došlo. Nicméně, i když to půjde takovouhle podloudnou cestou, tak doufám aspoň ve zbytky zdravého rozumu té politické reprezentace, jak si v tom celokontinentálním měřítku. Druhá věc je, byla řeč o volbách. Tak samozřejmě, že je šance něco nějakým způsobem, aspoň doufám, těmi volbami ovlivnit, ale na druhou stranu nevidím zase moc velký výběr, protože některé ty strany ztratily prostě svůj etos, svůj nejenom jaksi svá hesla, ale právě i ten svůj obsah. Mluvím teď o ODS konkrétně. Čili tam
je velmi obtížné jako vybírat, jak vlastně volit. No, myslím si, že podstatné pro nás je, jak si zůstat sami sebou, nenechat si sami změnit ten mozek, to přemýšlení, optiku, vidět věci jasně a počkat, až se přeženou všechny ty vichřice. Je to jediné, co Češi mohli dělat v historických jaksi vichřicích minulosti. A přitom nepřestat být samozřejmě činorodí, nepřestat jaksi činit, konat věci pro svou záchranu, pro svou existenci. Ale víme, že některé obludy jsou prostě tak velké, že když hodně fouká vítr, tak je dobré sklonit hlavu nebo otevřít deštník, zkrátka chránit se nějakým způsobem, protože proti tomu je velmi obtížné z té naší perspektivy něco fakticky dělat. Zabezpečit se, jak to jde nejlíp. Příznivec toho, že by ti Ruši ve Strakovce to měli nějak moc v rukách. Já si myslím, že hlavní tón udává Česká televize, že doba, až já jsem žil v Anglii, tak to nebylo tak, že by politici prosili média, aby do nich mohli vystoupit, bylo to obráceně. Dneska ti politici se to nechtějí rozházet především s Českou televizí. A proto to tak je, jako lidi, kteří jsou schopni říct, že Václav Klaus dosáhl jenom toho jedné věci, že podepsal asistenční dohodu s Evropskou unií, tohle je minister zahraničí, já myslím, že to vypovídá úplně všechno. Já myslím, že obzvlášť nedělní hovory na Primě jsou vypovídající o tom, kdo nám tady vlastně... To není úmysl, to je hloupost. To je obyčejná hloupost a nevzdělanost těch lidí v kontextu toho, jak jsou zakletí v těch svých nějakých představách. Víte, s těmi médii, já jsem kdysi, ona byla moc hezká, měl přítelkyni z jednoho mainstreamového média. My jsme se třeba bavili, dohadovali o tom, jak je to s těma agentama ruskýma a jak někdo otráví někoho ricinem a podobně. A teď jsem slyšel, ale on to říkal, tenhle ten novinář, teď si nevzpomínám, jak se jmenuje. A já jsem vždycky musel zvýšit hlas a říct, tak komu budeš věřit? Mně, který 18 let ty rozvědce byl a šéfoval, nebo nějakému pisálkovi, jehož největší zkušenost v rozvědkou je 17 zastavení. A tyhle ty lidi žijou v těch redakcích. Oni, ty redakce jsou veliký, oni tam sdílí tenhle ten progresivismus. Oni snad na tom, teď mi promiňte, mají možná nějakou náhražku sexuálního života, doufám, že to nebylo v mém případě, a orgastických zážitků, ale oni takto žijí tímhletím. A oni tomu věří, že to tak je. A oni šíří tu pravdu, jo. Protože jinak není možný, aby vám někdo řekl, my v České televizi si myslíme. To si myslete, co chcete. Ale tohle mi vůbec neříkejte. A nikdo to nekoordinuje. Máme tu nějakou radu, která se tváří, že je rada, ale nic nekoordinuje, protože jak na ně šáhnete, tak udělají co? Půjdou na spacáky. Půjdou na spacáky a spousta těch mladých bude řvát, ukradli jste nám demokracii. Já nevím, jak z tohohle pryč. Podle mě, teď berte to, jediné řešení je válka, kterou nikdo nechceme, protože ta válka by nás vrátila k tomu normálnímu, abychom přestali problémy marginální části společnosti považovat za ty hlavní. Ale máte pravdu, jako musíme se bránit. Já to dělám, jako by pořád vyřadil jsem se z České televize, což mě jako už netrápí. Ale jako nemůžeme přece jakoby stáhnout a sklopit uši a nechat si to od nich. Tak já jsem konfrontovaný velmi často s touto otázkou. Sedím s kamarády, přáteli a oni říkají, to je hrozné, co se děje, podívej se tam a tam, co s tím budeme dělat. A já to převadím na sebe a říkám, já dělám, co můžu. A já myslím, že to je případ tady vás všech a co jste tady, jo. To je prostě jediná cesta, dělám, co můžu. No. Já tady mám poslední dotaz. To máme 10 minut, teda dotaz je to teda, musím říct, obsahově, klidně by se mu mohl věnovat speciální teda
debata. Ale je to důležité, mě to trápí taky. Tak já ho položím a prosím vás o maximální stručnost. Na tomto a podobných shromážděních vidím minimum mladých lidí. I vzhledem k blížícím se volbám se musím ptát, co s tím dělat, Richard Fiala. Já bych řekla, nebojte se, to by mě moc netrápilo, můj senátní obvod je venkovský, Plzeňi, jsou to vesničky, které mají někdy 50, někdy 150 lidí a já tam často jezdím, sedím s nimi v hospodě, chodím do Konzumu a tam je spousta mladých lidí a mají úplně normální názory. Nebojte se, já myslím, že to, co vidíme, to, co je vidět, to, co je vidět a to, co není vidět, ten Wittgensteinem. No já si vzpomenu. Taková krásná úvaha o tom, co je vidět a co není vidět. Tak to, co je vidět, to vypadá progresivisticky v České televizi, ale na vesnici Českou televizi nepouštějí. A v hospodách, běžte kamkoliv za Prahou, a v hospodách běží sport, nebo pohádky, nebo hudba. Ti mladí jsou úplně normální a říkají, co vy tam pro Boha v té Praze budete. No já tohle to musím potvrdit z praxe učitele středoškolského, zejména u techniků, technicky orientované mládeže, která není tak přiotrávená těmi společensko-vědními pseudovědami, genderismu a podobně, tak tam zůstává samozřejmě zdravý rozum. A je to až překvapivé, jsou ty děti pro mě někdy úplně jako nepochopitelné, že existují, jak jsou dobrý některý. Ale v jedné věci se velice liší od nás, když jsme byli mladí, abych tak řekl, svou generaci. Oni jsou velmi vystrašení. Oni, ale teď jako v dobrém, ne, že by se jako báli obecně, ale jsou velmi opatrní, jsou takové to kristovské, buďte čistí jako holubice a opatrní jako hadi, tak oni jsou opravdu opatrní jako hadi, proto je taky tady nevidíme tolik. Protože oni říkají, ne, mami, tohle to na ten Facebook nepíš, to prostě nějaká svině zneužije, že? To prostě já bych nikdy nenapsal, to nedělej. Jo, čili oni velmi dobře vědí, že velký bratr naslouchá, dívá se a že jsou zástupy kariéristů, kteří rádi si udělají jméno na tom, že někoho zničí v médiích nebo podobně. A tohle vědomí vede k tomu, že jsou velice opatrní, že o sobě vědí, schází se, nedopisují si o vážných tématech. Zkrátka dobře, oni žijí v konspiraci. A aniž by si to domluvili. Oni prostě to vědí, že takhle to je, tohle to je ten nepřátelský zlý svět. Oni si budují svůj, úplně jiný. A naštěstí mám tu zkušenost, že často nacházejí partnery, takže nejsou to jenom kluci, nejsou to jenom holky, jsou to kluci a holky. A v tom je taková naděje, jako doufám, no, že takže taky bych se nebál toho, že zrovna nám tady nemávají, protože nevíme, kde je to služebně, že jo. Jo. Já nevím, já dělám přednášky na školách, já si nikdy neberu nějaký servítky, nedělám si s tím problém, ani mě netrápí, jestli někdo vytváří nějaký seznamy. Já už jsem dávno pochopil, že tohle není o systému, o politickým, je to o slabožství lidí, kteří nás vedou. Čím je ta vládní garnitura slabší, tím musí používat tyhle ty odporné metody. Protože podívejte se, když jste v debatě s kýmkoliv, že platí téměř přímá úměra. Čím méně o problému vím, nebo mám méně názoru a nelíbí se vám mi ten váš, tak má i tendenci vás urážet, nálepkovat. To jsou prostě ubožáci a někde je potřeba jenom asi to nechat tak být, protože někoho nepřesvědčíte, ale je spousta lidí, kteří se přesvědčit dají, jenom proto nemají dostatek informací a když polevíme, tak prohrajeme. Já
Já jsem si vzpomněl na jeden příklad, když tady byl dotaz, proč tady nejsou mladí, a tak vznáší se nad náma taková hrozba, že mladí budou volit jako špatně, nebo prostě liberály a levičáky a nevím co. Tak před 25 lety v Rakousku, myslím, že vládnoucí sociální demokracie a liberálové prosadili volební zákon pro 16 lety, protože si myslí, že mysleli, že seženou armádu nových voličů, je to zachrání. A oni volili, většinově volili Haidra. Prostě si můžete promítat, co chcete, ale to může dopadnout jinak, jak třeba říká Daniela. Prostě mimo ty bubliny sociálních sítí a Twitteru a nevím co. A pražských, některých pražských čtvrtí, ve kterých bohužel taky žiju, tak ono to vypadá úplně jinak, než tady. Takže 8. hodina odbyla. Lampa na, kde? Na barťáku? Nebo ještě svítila. Tak já vám chci strašně moc poděkovat, že jste přijali naše pozvání. Velice si toho vážíme. Děkuju za tu velmi takovou svobodnou, opravdu svobodnou výměnu názorů, že jste viděli, tohle nebylo uniformní společenství, tady padaly různé názory, jak říkala paní senátorka, v různých věcech bychom se neshodli, ale normálně spolu vyjdeme. To je ten přirozený normální svět, v kterém chceme žít, ne v tom uniformovaném světě těch předem nalajnovaných názorů, který všichni teda povinně papouškujeme. A paradoxní je, že to jsou právě ty apoštolové právě toho té otevřené společnosti a dialogu a podobně. Že? Takže jsme prostě ve zvláštní situaci, nezbývá než prostě dělat to, co děláme celou tu dobu, co jsme mnozí dělali už za minulého režimu, pokračujeme v tom i za tohoto režimu a jestli to přežijeme, tak i za toho příštího režimu. Takže já vám všem moc děkuju za návštěvu a ať se vám daří a brzo zase na viděnou.